Davide, 5 tipů, jak se v těžké konkurenci prosadit se svým produktem nebo službou. Tak první tip je, dělej to, měj drive. Běž do těch věcí naplno, nečekej na nic, nebude žádný lepší moment, než je teď dneska. Druhý bod bude, odliš se, měj silný USP tvýho produktu, tvojí služby, buď něčím jiný než konkurence, přines nějakou přidanou hodnotu pro uživatele. Třetí bod bych řekl, vybruj silný tým lidí, protože silný tým lidí je alfa omega každého projektu a bez lidí, pokud to není one man show, tak to prostě nevybuduješ, takže měj silný tým, vybuduj ho, ideálně co nejdřív. Čtvrtý bod, neboj se vzít si cizí peníze. Pokud teď tady je v tuto chvíli taková situace, že na to těch peněz je dost, tak neboj se požádat o investici, buď obezřetná jenom od koho si ty peníze bereš. A pátý bod bych asi řekl, vytrvej, buď konzistentní, dlouhodobá práce, nebude to hned, netrvá to pár měsíců, netrvá to ani pár let, je to opravdu o dlouhodobý práci, takže vytrvej na té cestě, na kterou se zvedl.